Každý den odtéká z domácností do odpadu teplá voda, jejíž energie zůstává nevyužita. Je možné toto odpadní teplo dále zužitkovat? Jak velkých úspor lze dosáhnout? Navštívili jsme bytový dům v Litvínově, kde je instalován systém pro rekuperaci tepla z šedé vody od společnosti Akire. Tak já jsem se o vlastně výměnících Akire dozvěděl od projektanta, který mi dělal projekt na rekonstrukci tohoto domu. A předtím to byl pro mě relativně neznámý systém. Na druhou stranu bylo hrozně jednoduché pochopit princip toho fungování, takže mě docela rychle zaujal ten systém. Tak jsem si o něm začal zjišťovat informace a přišlo mě rozumný prostě šetřit na ohřevu teplé vody, kdy pro bytový dům si myslím, že ohřev teplé vody je velká spotřeba energie. A pokud je možnost šetřit byť jenom třeba i polovinu těch nákladů, tak je to zajímavý. A pan projektant mi sliboval dokonce vyšší možnost úspory, nějakých 80%, což se mi potom v praxi vlastně potvrdilo, takže jsem za to rád. A jsem rád, že jsem se pro tenhle krok rozhodl a ten systém jsem namontoval. Pro tento menší bytový dům s 5 bytovými jednotkami byl zvolen rekuperační výměník Akire Therm Profi, který je výkonnější než Akire Therm Home, určený pro rodinné domy. Otázka, kterou jsem musel řešit na začátku jako první, nebyla až tak úplně výběr velikosti toho výměníku, tam ta varianta byla jasná hned na začátku, ale spíš jsem si musel rozmyslet, jakým způsobem to technicky vyřešit, protože pro tenhle typ výměníku je potřeba, aby vlastně odpadní voda byla rozdělená na šedou a splaškovou. Technické řešení u domu, který se rekonstruuje, tak musí vycházet z nějakého stavu, který je v tu chvíli daný. Takže já jsem musel vyřešit, jak spojit vlastně 2 větve stupaček. Jedna větev je tady, což je relativně jednoduchý, ten výměník bych mohl umístit i tady vevnitř, ale právě tím, že máme ještě druhou větev, která je v druhé části sklepa, a mezi nima vedou schody, tak mě vlastně znemožňovalo tyhle 2 větve propojit uvnitř budovy a musel jsem odpady vyvést ven. To znamená, tady vlastně vidíme splaškovou část kanalizace a hned vedle ní je ta šedá část odpadů, nebo šedá voda vedená, ta je částečně zateplená, ještě to zateplení budu upravovat. To zateplení je tady proto, aby právě ta šedá voda byla udržená co nejdelší část toho vedení tepla, aby do toho výměníku přišla co nejteplejší, aby se zamezilo ztrátě tepla po cestě. Tu šedou vodu teď využíváme jako oddělenou, jako samostatně oddělenou od splaškové, protože ta splašková voda by ten proces komplikovala a ubírala by účinnost toho výměníku. Jak tedy rekuperační výměník funguje? Šedá odpadní voda, tedy teplá voda z umyvadel, sprch, praček nebo myček nádobí, ve výměníku předehřívá studenou vodu z vodovodního řadu. Tady vlastně vidíme trubku, kde je přivedena studená voda z řadu. Ta vede ven do toho samotného výměníku a tady tou trubkou se vrací předehřátá voda z toho výměníku, ohřátá od té odpadní, od té šedé vody. Když si na ty trubky sáhneme, tak je i pocitově cítit, tahle je úplně ledová a tahle už je vlažná, předehřátá, typoval bych to na nějakých 25 stupňů. A ta vede potom do velkého výměníku na tu samotnou teplou vodu, kde vlastně ten boiler nebo ten výměník, tady v tom případě teplné čerpadlo, ohřívá tu vodu ne z teploty toho řadu, která bývá průměrně v průběhu roku okolo 10 stupňů, ale ohřívá ji právě z těch zmiňovaných 25 stupňů, takže ta energie na ten ohřev je potřeba daleko méně, než by bylo, kdybych ten výměník Akire tady zařazený neměl. Systém je zatím v provozu 3 měsíce, data o celkové úspoře energie za rok je tedy nutné dopočítat. Tady vidíme vlastně kalorimetr, který jsem si sem umístil, abych měl sám přehled o tom, kolik té energie přesně ušetřím. Z těch dat, které zatím za ty 3 měsíce mám, podotýkám teda, že jsou to jarní / letní měsíce, takže chybí tam ta zima, která prokáže tu účinnost výměníku ještě lépe. Ale zatím za ty 3 měsíce, tak když to dopočítám do celého roku,
tak mi to vychází, že zhruba nějakých 75 až 80% energie čistě na ohřev teplé vody mi ten výměník ušetřil. A jak systém ovlivňuje běžný provoz bytového domu a život nájemníků? Odpovím jednoduše, vůbec to život nájemníků neovlivňuje, naopak nájemníci o tom sami ani vlastně neví, protože z jejich pohledu mají normální umyvadlo, normální pračku, normální sprchu. Voda normálně běžně odtéká běžnou odpadní trubkou, ale ve zdech už je potom to potrubí rozděleno a vlastně vodu ze sprchy nebo z pračky vedu jinou trubkou než vodu ze záchoda. Pro běžný provoz domácnosti to neznamená vůbec žádné omezení, žádné povinnosti myslet na to, aby se nevypouštěl odpad, se kterým by ten výměník měl problém. Výměník je jednoduše řešený, kdyby byl tady vevnitř, tak k němu mám přístup přímý. Tady v našem případě ten výměník, když je venku před budovou, tak je vlastně vyřešen tak, že je osazen revizním otvorem, který jednou za čas, doporučení firmy je jednou za rok, v tady tom našem případě, když je to nějaký intenzivnější provoz, třeba myslím si, že prádelna musí čistit daleko častěji. A my tady u nás v běžném jakoby domácím provozu v uvozovkách, tak ta intenzita je zhruba jednou za rok. Otevřít vlastně revizní otvor ze zhora, vapkou vymít tu část toho výměníku, vysát v mém případě teda kalovým čerpadlem a zase revizní otvor zavřu a výměník pracuje dál. Takže tenhle úkon mi zabere podle mě tak jako 10-15 minut jednou za rok. A není to nic, co by člověk nezvládl a vlastně funguje se dál. Rekuperační výměníky Akirater mají hned několik předností, například naprosto tichý provoz. Tady je další výhoda, že ten výměník funguje čistě na fyzikálním principu prostupu tepla, takže tam není žádná další technologie, žádná elektrická energie přivedená. Je to čistě jenom vlastně zásobník vody s výměníkem vložený do země nebo případně umístěný někde v suterénu a člověk o něm vůbec neví, že je to jak kus potrubí, který je vložený do systému kanalizace a jakmile ho tam instalujete, tak na něj můžete zapomenout, ale ten výměník pracuje dál a šetří peníze dál, takže ideální věc.